Ty seš Co blbej! děláš? Ty seš blbej! Ty seš taky blbej, kámo! Jsi blbej. Já umřel. Mokolo chce na nás jít. Zabijem ho. That is help. Co děláš? Žiješ? Jo, žiju, já jsem jenom něco zkoušel, počkejte. My se to nemůžeme zabít? Ne. Aha, to je fajn. Co děláš? Co to? Nepodkopávej mě. Já tě nepodkopávám, nekopu hlínu. Tady uděláme kabel generátora. Já ho postavím rychleji. Hej, můžu tady vystavit 3 hlavy? Počkej. Potřebuji udělat, aby jsem měl nekonečno vody, že jo? Protože proč ne? Čím jak ty skiny jsou úplně podobný. Jenom jsou jiný, počkej. A ono to nejde. Koukej, jak ty skiny jsou. Jak ty... Koukej. Takhle. Ty jsou podobný docela. Jo. Kámo, ono nejde udělat bezedná láva, že ne? Ne. Ne, kámo, dej to pryč. Co? Tu lávu, já si tady ještě spálím. Já přemýšlím, jestli jde udělat bezedná láva. Asi ne. Já hořím! Jak můžeš hořet, teď mám tu lavu v ruce. Kámo, odlož tu lávu do truhly. Ne, teď má potřebuji. Já povolím PvPčku a zabiju tě. To si zkusíš, mám 3 věci. No a co, ale já ty věci dostanu zpátky. Ne, já skočím dolů totiž, když povolíš tak povol PvPčko, no. Ne, kámo, ale já chci normálně stavět dál. No tak v klídku já jsem jenom chtěl udělat, jestli nejde voda, láva bezedná. Protože mít jenom jednu lávu je jako takový održku. Hele, tady je voda. Ona to je skrytá voda. To asi když spadneš, aby si jako měl něco, co tě zachrání. Ty seš blbej. To je přesně schválně kvůli tomu, aby jsi to vyzkoušel. Já jsem v inventáři. A teď to je schválně, aby jsi to vyzkoušel, proč to tam asi je. Vem si meloun. Já nepotřebuji jídlo. Jenomže nemáme místo v čestce. Tady udělám trošku rovinku. Tady máš když tak bone meal, aby rostly rychleji ty sázenice. Jo. Jde v pohodě, a zatím nějaké jako dřevo nepotřebujeme. Jak uděláš, že mi to povolíš? Menoc modify, mezera a... Kámo, já musím zabarikádovat tu lávu, ať konce blň mám spadnu. Takže bacha, až budeš kopat dole, jo, aby se na ní náhodou nenarazil. Jo, aha, dobře. Jsem to musel rovnou ukázat. Počkat, ty jsi zaterasil? Ne, já ji tam mám, jenom jsem dal po to, aby do ní nespadnul. Zaterasil jsem tvoji vodu. Kterou? Ty jsi blb! Já mám 2 kybliky. S vodou? Jo. Ty krása, já jsem se lek. To schytáš, kámo, za to tě podkopu. Kámo, ale chápu, že je ve vzduchu a tam je Do prčice! Jaký blok jsem dal tu lávu? Když jsem ti říkal, že jsem tady, tak já jsem dám slep, ty vado. Tady označím tu lávu. Víš, jak jsem hodnej. Počkej, já ji označím líp. Tohle je pěkný, ale... Ten, který byl tady. Co mám špatného? Kámo, proč nejde ta bezedná láva? Proč to nedat sem třeba? Dej tu lávu pryč, nebo já za tu vodu vyhodím. Nevyhrožuj. Kámo, ale to není sranda. Tak nevyhrožuj. Ty vyhrožuješ. Já ti dám, že vyhrožuji. Okay.
Já tě z toho ostrova kiknu. Na mě kikni. Uí. Kámo, umřel jsem s týma nejlepšíma věcma. Sorry, to nejsou nejlepší věci. Dobře, just ne? Mě to tady štve, jak to furt problikává. Uni, já tam položím torčku. Kam? Uni. Teďka si kopej. Teďka si kopej. Co to bylo? Jdeš do obchodu, Warp obchod. Takže dám prostě lomeno warp shop, nebo? No, Warp shop nebo Warp obchod, teďka nevím. Jo. Já kopu ten písek, co máme tady na ostrově. Já mám krávy. Ty se koupil? No. Tak čekej, já sem dám v ohradu. Nebo počkej, až potom, až potom. Co děláš? Ne, co děláš? Zastavil jsem tu vodu. Ty jsi tu vodu zastavil. A co je? Tak ji otevřu zase, ne? Ne, tak jí tam, no, takhle to ne, já to schválně mám takhle. Aby to bylo jako krásný. My jsme byli ne jako nejlepší, ale měli jsme úplně obří baráky a tak. A tady to byl náš poslední, Do prčic. než jsme se přestali Mně se dívat. rozlila ta láva. Tak to zastav. A jo, už jsem to udělal. Jak už dlouho bude tec? Já nevím, já už jsem zastavil. Just ne. Máme problém? Tady se nám snad vyrobila další láva, ne? Počkejte, já to zkusím uhnit, jak to bude dekorejt. V tom slabu. Kde jsi vzal tolik šutrů? Vykopal jsem tady z toho ostrova. Tak víš co, za tři cobblestony máš 6 stone slabů. 6, ne? No? Co děláš? Já nic. Ta láva vůbec. Jaká láva zase? Teď ji nemám ani v ruce. Máš jí. Mám ji tady, počkej. Tady, Tady. tady. Ty jsi blbej! Teď jsem to byl já. Ty jsi fakt blbej. To máš za to, že mě obvinuješ z nesprávného. Tak Kam tady musíš udělat schody. Nebudu plavat tady po tom vodopádu. Jo, ok, ale Dobrý, chápeš, už jsem to udělal. já jsem na tebe řval z toho důvodu, že za mnou se objevila láva a jediný, kdo má lávu, tak to seš ty. Ne, já jsem měla ale v inventáři. Ty jsi Co blbej! děláš? Ty jsi blbej! Ty jsi taky blbej, kámo! Ty jsi blbej! Já umřel!